dnešní extur byl naprosto super. A jsme na Gimplu, což byla moje vlastně střední škola tady to. A vůbec jsem nevěděla, co o tom mám čekat. A vlastně jsem strašně nadšená. A bylo skvělé, že učitelé se zajímali vlastně i o, dělali jsme evangelium. Prostě studenti, měli strašně moc otázek a i učitelé se ptali. A chtějí přijít na koncert a chtějí přivést známí. A úplně to předčilo mé očekávání a extur je skvělá akce. A mají tu skvělý koláče. Okay? And I lost to a girl named Anna, but I made this delicious cookie that were homemade. And I love it. Give up with all we want to do. We want to know. Tak určitě. Když máte talent, tak máš talent. A když máš pak ten talent, tak jako pak můžeš přibýt i tak dobrou kapelu, jako je tak talentovaná kapela tady Divide Attraction. Ale já ho nemám talent, takže